krásný energický den. Pokud by mělo existovat něco jako lidové Porsche Taycan, tak to bude tato základní verze s zadním pohonem. Luxusní čistě elektrická limuzína Porsche Taycan začíná svojí cenou za méně než 2 miliony 300 tisíc korun, včetně daně. A když si vezmeme v potaz, kolik stojí takový dobře vybavený nejsilnější Enyaq, který má 300 koní, tak a je to čtyřkolka, dlužno říct, který vlastně, když si ho dobře vybavíte, tak se atakujete 1 300 000, tak tou cenou už není tak daleko od tady toho testovaného Porsche Taycan. Takže proto ten přívlastek by mohl být vlastně ten vůz relativně dostupný. Ten dostupný Taycan má dvě verze, buď je označovaná prostým Taycan, anebo Taycan Plus. To Plus znamená, že má větší akumulátor, za který si potom ale připlatíte dalších 150 000 korun. A to je verze, kterou jsem testoval. Je to zadokolka, která má svůj unikátní dvoustupňovou převodovku, což je technický systém, který nabízí pouze Porsche, respektive sesterské Audi se svým modelem e-tron GT. Platforma je to čistě elektrická, to znamená, není sdílena s spalovacími vozy, je pouze určená pro bateriové elektromobily. A ta platforma v sobě snoubí to nejlepší, co Porsche umí nabídnout ve svých sportovních, respektive sportovně komfortních vozech. A to je přesně to, co Porsche Taycan nabízí. Vy když se chcete svést a máte chuť se projet, tak je to vlastně neskutečně sportovní auto, které nemá vlastně obdoby v tom elektromobilním světě. Prostě takhle špičkově naladěný podvozek, který, kdy to auto máte pocit, že i na těchto základních vlastně ocelových pružinách máte pocit, že to auto úplně popírá fyziku. Je to zdaleka jako nejzábavnější svezení, které vlastně v tom elektromobilním světě můžete mít. A nevím, jestli by se mnou majitelé modelu S od Tesly, který pravda teď je extrémně silný, má přes 1000 koní, přeli, ale já jsem to S-ko testoval Plaid, testoval nedávno a ano, to auto je silné, má výrazně lepší podvozek, než mývalo, ale prostě Porsche to není. A jsem zvědavý, jak dlouho to ještě Tesla bude trvat, pokud vůbec jako Tesla bude mít potřebu se vlastně Porsche někdy konkurovat. A na dlouhých trasách tak nesmírně jako pohodlný dálniční kruiser, protože to je umocněno tím, jak auto je tichoučké, téměř až jako absolutně tichoučké. A v těch nízkých rychlostech, když tam máme ten první stupeň, tak mírnou lince ta převodovka o sobě dává vědět. Zajímavostí té převodovky je, že ona má na tu jedničku, která se nám řadí na dvojku někde kolem rychlosti 70 až 100 km hodině, tak na tu jedničku ten její převodový poměr je 15:1, to znamená 15 otáček toho rotoru, toho motoru na jednu otáčku kol. Potom na těch kolech máme 5500 Nm kroutícího momentu, když se rozjíždíte. Ta zadokolka je s tím větším akumulátorem, je standardně naladěna teďka při běžné jízdě na 380 koní a jsme-li v režimu boost, kdy se rozjíždíme a vlastně my stiskneme zaráz silně, tedy brzdový pedál, pak silně pedál akcelerační a pustíme tu brzdu, tak to auto vystřelí, ono je připraveno na ten maximální výkon, který je potom 350 kW. Respektive 476 koní. A to je, přátelé, základní verze Taycanu. To, co je vlastně pro mě jako extrémně zajímavé, tak ten motor, přátelé, má na šířku 13 cm, slyšíte dobře? A jeho průměr je 245 cm. To, když si vezmeme, že tohle to ústroj umí dát 350 kW, tak je to jeden z nejlepších motorů sériově vyráběných v poměru své velikosti a výkonu. Je zde využito vynutí na statoru, které má obdélníkový průřez, to znamená, ty dráty jsou hodně blízko sebe, je tam obrovská hustota energie, dobře se to chladí, má to obrovský kroutící moment.
Do jednoho bloku je tedy spojen tento motor, potom ta dvourychlostní automatická převodovka a potom silová elektronika, střídač, který bere stejnosměrné napětí z toho vysokonapěťového 800 V akumulátoru a převádí ho na střídavý proud. Ten střídač sám o sobě zvládá až 600 ampér proudu. To znamená, že máme-li 800 V architekturu krát 600 ampér proudu, tak by to hnací ústrojí, respektive ten akumulátor v tandemu s tím střídačem, zvládli až 480 kW motoru. Respektive, když bychom vzali, že průměrné napětí bude třeba 700 V, tak je to nějakých 420 kW výkonu by mohl být ten samostatně ten motor na té zadní nápravě. A taky Taycany, tohle pak jsou další 4 verze, jestli se nepletu, ano, které jsou silnější než tenhle ten Taycan Plus. Je to verze 4S, která má tuším 570 koní, těch variant je spousta. Pak je to verze GTS, která má 600 koní. Pak je to verze Taycan Turbo, která má 680 koní. A pak je to verze ta nejsilnější, v tuto chvíli nejsilnější verze Turbo S, která je naladěna v tom režimu Boost na 761 koní. A je velice pravděpodobné, že Porsche pracuje na další výkonové verzi, která bude právě plně konkurovat tomu modelu S Plaid od Tesly a bude mít výkon přes 1000 koní. Tak jak se sluší a patří na elektropohon, tak má velice rychlé odezvy trakce na každém hnaném kole. Je to 5x rychlejší než u vozu spalovacího. To znamená, to zejména že na vlhku a na sněhu poznáte, jak se to auto chová lépe než u auta spalovacího. A zároveň já jsem velký zastánce těch elektrických zadokolek. Podle mě to je úplně optimální pohon v situaci, kdy nežijete na horách, což my žijeme tady na Jižní Moravě 320 metrů nad mořem, tak tady, když napadne sníh, tak to je svátek. Čím více dochází ke klimatickým změnám, tím méně toho sněhu je. Takže já bych jednoznačně volil právě tuhletu zadokolku. Ona je určitě slabší, není to takový brutální kopanec, když se rozjíždíte, tak jako u těch silnějších čtyřkolek, ale zároveň rozjezd, který dá 476 koní, jako to přece jako každému normálnímu smrtelníkovi zcela stačí. Ten synchronní motor s permanentními magnety, když pohání vlastně ten druhý stupeň, ten už má převodování 8:1. Máme zde v autě 3 režimy, buď range, kdy se nám optimalizuje dojezd. Znamená to, že vůz jede pouze na dvojku, to znamená, tam nedochází k tomu řazení. Ona je vlastně efektivnější z pohledu spotřeby, nikoli efektivnější z pohledu té dynamiky toho rozjezdu. A zároveň nám optimalizuje i systémy chlazení, aby ta čerpadla tam, pokud jde o chlazení toho akumulátoru, tam jsou 3 čerpadla, respektive ten systém chlazení jako takový, 3 čerpadla, 6 ventilů, 10 senzorů teploty, tak tehdy ten systém se nepočítá s tím, že ten systém bude přehříván, ať už akumulátor, střídače nebo motor, a jede tedy s nižším výkonem, aby se zase spořilo energie. Stejně tak klimatizace jede v takovém ekorežimu. Jakmile nastartujete a sednete do auta, tak vždy máte režim normal, což mi přijde špatně, pokud já jako řidič chci preferovat některý režim, tak si nemám možnost ho přednastavit defaultně. Já ho musím po každé jít do menu a zmačknout si tam ten režim range, pokud je to režim, ve kterém chci já jezdit a já chci v něm jezdit, protože i když já teďka jedu tedy v režimu normál, a když máte ten režim range a prudce se šlápnete plyn, tak auto podřadí a vystřelí. A stejně tak, vy tam máte i rychlostní omezení, které si můžete nastavit, třeba 140 km hodině, nebo 130 km hodině, ale když někdy potřebujete na dálnici předjet, tak zase prošlápnete ten plyn a on vám umožní jet rychleji, třeba na německé dálnici, že jo.
Zadokolka váží jenom o 30 kg méně než verze Sport Turismo, váží o 90 kg méně než čtyřkolka a ta verze Plus s tím větším akumulátorem naopak váží o 76 kg více než ta verze s tím akumulátorem menším. Celkem je to 2130 kg bez řidiče a 2205 kg s řidičem, takovým tím normovaným 75 kg těžkým, což je přesně můj případ. Auto zvládá 230 km v hodině maximální rychlost a zrychlení z 0 na 100 je za 5,4 vteřiny, přičemž Porsche vždycky vlastně dosahuje fakticky toho zrychlení za časy nižší než je těch udávaných 5,4 vteřiny. Co jsem viděl recenze, tak jste schopni dostat na 5,1-5,2 vteřiny. Je to málo nebo moc? Ano, ve srovnání s verzi 4S, tak je to více. Ta dynamika je velice solidní. Jakmile se už rozjedou ta kola, tak ten kopanec, pokud se přepneme do režimu sport, což to je teda tlačítkem tady na displeji, a bohužel to tím tlačítkem na tom displeji se nelze přepojit do toho režimu range. Nicméně, když si připlatíte za chronopaket, tak máte potom na volantu takové kolečko, kde si můžete rychleji přepínat a máte tam potom i režim Sport Plus. Ty jednotlivé režimy také nám ovládají tuhost podvozku a nemyslím, že by v téhle testované verzi nám ovládali tuhost řízení. Tam je jenom jeden režim. Nicméně to auto jede jak po kolejích. To je neuvěřitelné, jak přesné to řízení je a dává vám i do volantu odezvu. A v zásadě já bych se taky přikláněl k tomu, že ta jízda s tou zadokolkou je o něco zábavnější než v případě té čtyřkolky. Zajímavostí je, že užitečné zatížení toho auta maximálně je 665 kg, což je o něco více, tuším 10-15 kg více, než co je užitečné zatížení Volkswagen ID. Buzz Cargo. Za příplatek určitě můžete mít adaptivní vzduchové tlumení. Otázkou je, jestli se toto auto nezaslouží v situaci, kdy máte světlovou výšku pouze 13 cm. A je to vlastně, to už stačí, abyste najížděli nad takové ty klasické nízké obrubníky a už tam slyšíte, že tam ty gumy jako o ty obrubníky dřou, takže to bych asi jako doporučil. Můžete mít i za příplatek natáčenou zadní nápravu, kdy to je tuším o natáčení o 2,8 stupně v rychlostech do 50 km v hodině. Je to natáčení proti směru předních kol, čímž nám snižuje poměr otáčení, který je 11,7 metrů, sníží nám ho o 0,6 metrů. To znamená, v městských manévrech při parkování je to pohodlnější a zároveň v těch rychlostech nad 50 km v hodině se nám ta kola otáčí ve stejném směru, natáčí ve stejném směru jako přední kola, čímž to auto se chová, jako kdyby mělo delší rozvor, když jedete ve vyšších rychlostech, například na dálnici. Zase je to bezpečnější. Jedna věc, která mě štve, a zároveň toho tak s nějakým jako respektem musím rád, že to tak prostě je filozofie Porsche, je, že ono neumožňuje řízení jedním pedálem. To znamená, neumožňuje řídit tím plynovým pedálem tak jako například Tesla, ale i BMW, kdy vy sundáte nohu z toho akcelerátoru, z plynu a to auto rekuperačně brzdí, využívá tu kinetickou energii pro to brzdění a dobíjí zpátky akumulátor tak, aby šlo do úplného zastavení. Tohle Porsche vůbec nenabízí. Vlastně defaultně vy, když auto nastartujete, tak ono pořád plachtí, vůbec nerekuperuje. Na volantu ale máte tlačítko se značkou akumulátoru, když které zmáčknete, tak auto začne mírně rekuperovat. Já bych se přimlouval za to, aby v nějakém dalším softwarovém updateu Porsche přidal tu možnost tím jedním pedálem řídit. Ať si zákazník zvolí sám, jestli tuto možnost chce nebo ji nechce. Já se domnívám, že to patří k něčemu, co se přidává k elektromobilům jako sex appeal, že je to prostě velice návykové.
Jak je to s dojezdem a nabíjením základního Taycanu? Je to vůz v konfiguraci, která má největší dojezd ze všech Taycanů, které se prodávají, protože to je tato Sport Saloon karoserie, aerodynamicky optimální. A zároveň je to auto lehké ve srovnání s ostatními Taycany. A vždycky, když je to náhon jenom na jednu nápravu, tak ta spotřeba u elektromobilu bývá o 10 až 15% nižší, než je to v případě čtyřkolek. To znamená, já jsem v týdnu, kdy teploty byly někde mezi 5 a 8 stupni Celsia, vzhledem jako konec zimy, tak jsem jezdil s dojezdem, který se osciloval někde kolem 380 km na jedno nabití. Porsche udává, že maximální dojezd je 410 km v reálném provozu. V zimě na dálnici budete mít dojezd přes 300 km na jedno nabití a v létě ve městě to bude až nějakých 670 km na jedno nabití. A podle VLTP je to 431 až 505 km na jedno nabití. Ten akumulátor v tom testovaném voze, označovaném jako plus, má využitelnou kapacitu 83,7 kWh a nominální kapacitu 93,4 kWh. To znamená, téměř 10 kWh je tam buffer, kam vás ten výrobce nepouští. To znamená, když auto napíše, že je tam 0%, tak tam ještě nějaký třeba 5 kWh je k dispozici. Respektive není k dispozici, ale tam se nám akumulátor chrání a stejně tak, když je to na 100% nabito, tak tam ještě by bylo kam nabíjet, třeba například funguje rekuperace. Když máte 100% nabito a kdyby ten akumulátor fakticky byl nabit, tak nemáte kam tu energii ukládat, kdežto u Porsche ta rekuperace funguje. Nevím, čím to je, jestli jsem prostě špatně hledal, ale nenašel jsem, kde by bylo možné nastavit to maximální úroveň nabití třeba na 90%. Je možné, že ten buffer je ze zhora tak velký, že tady vlastně vás nechá Porsche nabíjet vždy do 100%, protože ve skutečnosti tím ten akumulátor nepoškozujete. Já bych zároveň se přimlouval za to nenabíjet každý den. To auto my typicky doma elektromobil nabíjíme dvakrát, třikrát týdně, až když se dostaneme někde třeba ke 30%, tak teprve jdeme a auto nabíjíme. Doma my jsme na spotových cenách elektřiny, když jsem taky Taycan doma nabíjel, a ta cena byla někde mezi korunou až 2 korunami za kWh silové elektřiny v noci, když jsem nabíjel. To znamená, zdaní to bylo 3 koruny. To znamená, já jsem jezdil v tom, ujel jsem necelých 800 km zhruba za 5 dní. Měl jsem tam taky cestu do Prahy a zpátky, z Brna do Prahy a zpátky, kdy po cestě tam jsem měl spotřebu 22, po cestě zpátky, když jsem ultrarychle nabíjel a to auto si měl potřebu předehřívat ten akumulátor po cestě pro to nabíjení, tak ta spotřeba byla necelých 24 kWh. A během toho týdne jsem měl spotřebu někde mezi 19 až 26 kWh a průměr jsem měl 23,2, něco takového. A to znamená, že v létě potom bude možné, když se neprohřívá ten akumulátor a neprohřívá se, že tolik energie nebude potřeba na prohřívání kabiny, a plus i fyzika vám pomáhá, nejste na zimních gumách a tak dále, tak ta spotřeba v létě podle mě bude hojně pod 20. Roční průměr bych odhadoval v mém stylu jízdy někde kolem 21 kWh na 100 km. Když si vezmu, že většinu toho nabíjení dělám doma, za buď fotovoltaiky nebo za ceny, které jsem teďka říkal, tak já si myslím, že bych se pohyboval někde kolem koruny provozních nákladů na to palivo v uvozovkách, na to nabíjení. To znamená na to poměr cena výkon, nebo to, co to auto umožňuje, výkonové parametry a tak dál, tak ty provozní náklady jsou v podstatě legrace. A stejně tak i u servisu bych předpokládal, že ten servis bude v podstatě na třetinových nákladech, jako u takové spalovací Panamery. Taycan nabízí unikátní ultrarychlé nabíjení, které zvládá až nějakých 270 kW. Já jsem viděl přes asi 255 kW v tom testu nabíjení. Je to nejrychlejší sérii vyráběný elektromobil, pokud je o tu rychlost nabíjení. Stejné nabíjení má tedy potom Audi e-tron GT, protože to je sourozenec. Vůz nově nabízí možnost, že si můžete tu rychlost omezit na 200 kW a tím si trošku, řekněme, lépe pečovat o dlouhodobou životnost toho akumulátoru.
Já bych asi, kdybych Taycan měl, tak bych, když pojedu někde dlouhou cestu opravdu napříč Evropou, tak bych používal ten plný výkon a jinak bych si určitě vystačil i na 150 kW, tak jak nabízím teď, tak nabijím na 150 kW nabíjecí stanici, tam bych si určitě vystačil. Když snížíte ten nabíjecí výkon do těch 200 kW, tak ten akumulátor se drží na teplotě do 35 kW. On si samozřejmě během nabíjení ten akumulátor velice efektivně umí chladit. To chlazení je tak špičkové, že umí prostě pak ten vůz může být i na okruhu. A proč ten akumulátor se umí takhle rychle nabíjet? Protože má unikátní 800 V architekturu. Porsche bylo první, které s touto architekturou přišlo. Jde o to, jak jsou zapojeny ty články. Tam jsou takzvané pouch články, vakové články, kterých je 396 tom akumulátoru. Můj odhad, že ten akumulátor bude mít třeba 550 kg, možná o něco více. Jsou to litium-iontové akumulátory, které mají na katodě chemii NMC 712, 396 článků zapojených sériou paralelně, tak aby dávali napětí 610 až 835 V. A což je ten plus akumulátor, ten základní akumulátor potom má 71 kWh využitelných a 79 kWh nominálních. A AC, to pomalé nabíjení doma nebo z wallboxu, z veřejných nabíjecích stanic, to je buď 11 kW třífázových 3x16A, anebo můžete za příplatek mít 3x32A, což je potom 22 kW. To znamená, že ta rychlost nabíjení z 9 hodin z 0 na 100% se vám potom zkrátí na 4,5 hodiny. Ale prakticky, když nebudete nabíjet do 100% a nikdy nebudete nabíjet z 0, tak vám vždycky přes noc za 7-8 hodin ten pohodlně můžete to auto nabít i s tou základní nabíječkou. Já bych se asi vystačil s těmi 11 kW. A Porsche nabízí Porsche Charging Card, se kterou můžete, že jo, po Evropě nabíjet. To budou, já nevím, 500 000 veřejných nabíjecích míst, něco takového. No to pořád roste. Důležité je, že Porsche vy s tímhletím autem chcete jezdit na ty ultrarychlé dobíjecí stanice. Porsche je jeden ze zakládajících akcionářů sítě Ionity, zároveň u svých dealerů a mají i některé jako Porsche místa, staví svoje vlastní nabíjecí ultrarychlé stanice. U těch Ionity nabíjecích stanic, respektive ty, které to budou podporovat, tak už máte systém plug and charge, vy pouze zastrčíte tu nabíjecí hlavici a auto samo komunikuje s nabíjecí stanicí a nemusíte přikládat žádnou čipovou kartu, anebo to spouštíte tedy tou kartou a vám potom jednou za měsíc přijde vyúčtování z toho, co vás to nabíjení stálo. Je výhodné nabíjet na těch stanicích Ionity, protože vy tam máte cenu kolem 9 korun za kWh. Při stavu nabití 51% vidíme, že se stále nabíjí hojně přes 220 kW a auto přijelo, předehřívalo si akumulátor. Když jsme přijeli se 17% na ultrarychlou nabíjecí stanici, tak ten akumulátor měl 37 stupňů Celsia a teď vidíme, že při 53% nabití má 52 stupňů Celsia a v autě je slyšet zvuk chlazení toho klimatizace toho akumulátoru. Při 76% stavu nabití se nabíjí ještě 119 kW a akumulátor má 54 stupňů Celsia podle toho, jak hlásí diagnostika Taycanu. Během zhruba hodiny jízdy od ultrarychlého nabíjení se teplota dostala postupně z 52 stupňů Celsia na 32 stupňů. Respektive ten pokles na těch 32 stupňů Celsia byl zhruba za 40 minut a pak už si vůz držel tuhletu teplotu akumulátoru. Pojďme se podívat společně na praktičnost. Ten volant je vlastně užší, než dneska volanty bývají ve většině vozů. Je vyloženě optimalizovan na to, abyste ho drželi za 10 ve 3/4 na 3, tak? Ne tolik za 10/2, nemá tady takový ten hrbík, který tady bývá. Je jenom jemnou lince. Má tady takhle velice příjemnou plošku na umístění palce, když byste drželi volant takto. Je příjemné, že takhle dva prsty můžete vložit tady sem do té mezery, která je z druhé strany. Volant je umístěn takto hodně kolmo k vám, nebo kolmo k zemi, tak je to velice, velice příjemné.
Já bych se určitě přimlouval za vyhřívání volantu, kdy to je jako netradičně to tlačítko spouštění, to vyhřívání je umístěno zde, pokud tam je. To, co je zajímavé, že Taycan nabízí ve standardní výbavě pouze obyčejný tempomat. Pokud chcete adaptivní tempomat, tak je za příplatek 40 000 korun. Pokud byste chtěli i držení v průzích, tak je to za nějakých 80 000 korun. To už mi přijde trošku mimo mísu v dnešní době. Všude kolem vás jsou vlastně jako prémiové nebo příjemné změkčené materiály, špičkové dílenské zpracování, tak jak se sluší a patří. Je velice sympatické, že v téhleté základní verzi, tam, kde jsou plochy, které byste se mohli dotýkat, tak tam není ta piano černá barva, ta lakovaná, která, na které jsou hodně vidět otisky prstů, jako třeba zde, ale všude jinde, tam, kde se dotýkáte, tak tam je vlastně matná černá, což mi přijde, mně osobně je to praktické a sympatické. Je zde sound systém, který má 10 reproduktorů, ten základní, z mého pohledu hraje výborně a já bych si s ním určitě vystačil. Zde v Praze máme černý nápis Taycan v této verzi, v koberečcích potom nápis Porsche. Sedadla máme taková vlastně dosportovna laděná, výborné boční vedení v té části opěráku a takové, jako vidíme, ten sportovní design a solidní boční vedení v té části sedáku. Sedák můžeme uhlově naklánět, sedadlo nahoru dolů a samozřejmě můžeme uhlově naklonit ten opěrák. V té základní verzi ta sedadla bohužel nemají bederní opěrky. Musíte si připlatit 40 000 korun za lepší sedadla. Úložné prostory bych vnímal jako dostatečné, velká kapsa ve dveřích na obou dvou stranách. Zde je prostor, který můžete za příplatek nějakých 6 000 korun mít taky potom jako úložný. Zde vidíme možnosti nápojů, které můžou být různě široké, protože tady máme ty vymezovací čudly. A to, co bych hodně kritizoval, teďka, když jsem to auto měl asi 5 dní, že tohle je prostě velice neergonomické. Vy si tady potřebujete loktem tam jako šahat, ono to ještě to tam nedrží, jo, to prostě tam lézt a něco tam jako chtít. Když tady máte třeba možnost si sem takhle dát bezdrátově nabíjet mobilní telefon, tak tam lézt třeba chcete. Tady zároveň, když potřebujete si ten mobilní telefon nebo něco nabíjet, tak tady není prostup na ten kabel. Přijde mi to prostě tohle teda hodně, hodně slabé místo. Je dobře, že tady ta loketní opěrka je, ale v podstatě si člověk musí jako vystačit, aby tam do ní nemusel lézt, protože tohle je prostě otravné. Dopředu, tak i dozadu se musíte trochu sklonit hlavou, když nasedáte to auto přeci jenom 138 cm na výšku, tak musíte se prostě sklonit už přeci jenom sedáte do sportovního vozu. Ty materiály jsou měkčené i vzadu, tady dva háčky. Já mám dostatek místa na kolena, zde není akumulátor, tak aby tady posádka měla místo na nohy. Vidíme, že i zde vyhřívání na nohy té posádky, potom průduch klimatizace i zde. Vlastně je to netradiční, že i zde máme rozumné boční vedení. Přece jenom je to silný vůz. Velká pochvala za to, že všude máme madla, tak aby se člověk mohl chytit, že jo, když se přece jenom jede občas svižněji háčky, takže se myslí i na praktičnost. Zde se vejde lahev 3/4 litru, je to fajn, vidíme další dva reproduktory toho výborně hrajícího Audia. Já bych asi se přimlouval pro tu skleněnou střechu. Jednak je to příjemné, jak jde světlo dovnitř do té kabiny a zároveň tedy je to potom možnost si sem dát střešní nosiče, jak si dále řekneme. Okýnko se zdá malé, ale v podstatě při jízdě je z něho vidět dobře. Tady vidíme detail toho opěráku. Máme zde tedy možnost uchytit Isofix sedačky. Pokud si sednu, řekněme normálně, tak mám, řekněme, a jo, jakž takž podepřená stehna, asi by to bylo lepší, kdybych si sednul takhle na turka, tak pak už je to fakt příjemné. Místa na hlavu, já 183 cm a vlastně cítím ten tapecírum takhle hlavou. Jo. Asi na té další cestě by se trošku člověk uvelebil, ale je to nepříjemné. Jo. Prostě vyloženě držnu hlavou. Je to prostě děláno na to, aby vzadu jezdili lidé menšího vzrůstu.
Tam je potom velká výhoda té verze Cross Turismo, Sport Turismo. Ještě se podíváme, jak by to bylo, kdyby tady byla skleněná střecha, ale myslím, že tady bude ta střecha končit a že tam zase bude ten tapecínum, že to není velký rozdíl. To, co je paráda, tak zde máme tedy loketní opěrku, možnost dvou nápojů v té loketní opěrce, ale hlavně si vlastně můžeme tenhle ten celý segment takhle sklopit a můžeme pohodlně sem třeba čtyři lyže a prostrčit a jet na hory, nebo když potřebujeme něco nakoupit, nějaký dlouhý předmět, tak to auto na jistou praktičnost určitě myslí. Jak se sluší a patří na dobrý elektromobil, tak vepředu máme úložný prostor, kufr, který pojme až 84 litrů a zde máme prvky výbavy, kterou bychom sebou potřebovali vozit. Na střechu můžeme umístit nosiče, které zvládají 75 kg zatížení, ale za předpokladu, že zvolíte střechu prosklenou. Na tu hliníkovou střechu to není možné. A kufr, vidíme, že to je tedy, že to není liftback, že to je klasický sedan. Pokud bychom chtěli liftback, tak musíme jít do verze Cross Turismo nebo Sport Turismo. Kufr pojme 407 litrů. Je to o 40 litrů méně než v případě těch verzí Sport Turismo a Cross Turismo, co bych pochválil, tak hluboké kapsy tady po stranách a zde prostor úložný, velký úložný prostor, kam můžeme umístit kabely, které já bych si dal dopředu, ale spíš potom, když vezete nějaké tašky, tak si je pěkně umístíte sem a oni vám pak neputují po tom kufru. Pojďme si společně okomentovat technologie. Kaplička digitální, infotainment, mobilní aplikace a head-up display. Head-up display zde není, ten je za příplatek. Digitální kaplička, takhle krásně klenutá, špičkové rozlišení, obsahuje více méně právě ty informace, které chcete vidět. Můžete tady po stranách ovládat rychlá tlačítka nastavení toho vozu. Zde vidíte, co máte zařazeno. Zde vidíte velice dobře fungující odhad, reálný odhad dojezdu. To, co bych, jedna výtka jediná je, že bych si přál, aby někde tady byla informace o tom, jaké mám procento nabití. Já si můžu vyvolat tady speciální menu tady po pravé straně, kde si tady můžu pěkně nadefinovat, co přesně vidím tady za data. Takže tady tu procento nabití můžu vidět, to jsem taky používal. Já třeba se mi líbí, že tady můžu mít nadmořskou výšku, datum a paráda je, to jsem snad neviděl u žádného elektromobilu, nevím, že by vám tady ukazoval teplotu toho akumulátoru. To je fakt špičková informace, že vy vidíte, jak je ten akumulátor připraven na nabíjení. Čím teplejší, tím je více připraven na to ultrarychlé nabíjení. Zde mi přijde velice sympatické, že si zde můžu uprostřed zobrazit mapy, respektive ta mapa může mít přes celý displej, ale takhle mi to přijde takové optimální a tady potom máme, vidíte, rychloměr a čtení značek. Tak ten displej, to je paráda. Vy vlastně, když takhle sedíte, tak vy nevidíte na celý ten displej. Vidíte, že máte ty základní informace takhle vidíte skrz volant a tady vlastně se musíte trošku naklonit, abyste viděli na ovládání těch tlačítek. Zde je část, kdy hapticky ovládáme klimatizaci a máme možnost zde zadávat písmena zadávání navigace, což mi přijde prostě neergonomické, mně to nefungovalo dobře. Vůči ovládání klimatizaci zde se nějak jako nevymezuju, to základní ovládání, samozřejmě si můžete sloučit ty teploty. Můžete si takto i vyvolat menu klimatizace, kdy vidíme, ona je automatická, vy si zde takhle prstem ovládáte, kam vlastně směřuje to foukání. A důležité je, že zde na tomto displeji máme i rychlé volby nastavení vozu, audia. Audio velice hezky hraje, máte zde spoustu možností, co si budete přehrávat, digitální rádio, Apple Music, Spotify, Apple Podcast, online rádio a můžete mít i Android Auto nebo Apple CarPlay, které jsou obojí bezdrátové. Takže tady došlo k velkému pokroku. Já když jsem poprvé testoval Taycan, tak vůbec nepodporoval Android Auto, tak jsem říkal, aha, tak dobře, tak prostě nechtějí
půlku populace. Já třeba jsem Androidí a přitom používám Mac jako počítač, ale nemám rád iPhony. Takže najednou je Porsche i pro lidi ze světa Androidu. Důležité je, že ty rychlá tlačítka zde jsou. Jo, tak tady máme. Ty odezvy by mohly být o něco rychlejší toho systému, než jsou. Takže to, pak už jste doma, že? Jak se připojíte s Android Auto nebo Apple CarPlay, tak to není co řešit. Nicméně i ta vestavěná navigace je jako špičkově udělaná. Vidíte, že pracuje s daty z Google, takže v zásadě to vlastně i záhodno jí používat, protože ona vám potom, když plánujete trasu, tak ona vám i naplánuje nabíjení na ultrarychlých dobíjecích stanicích a zároveň je to v tandemu s tím, že se potom vám ten akumulátor předehřívá, tak abyste opravdu mohli nabíjet tou nejvyšší rychlostí. Když se podíváme na nastavení vozu, jízdní režimy, které máme tedy rychlé tlačítko Sport nebo Normál. To, že vlastně si nemůžete defaultně nastavit jízdní režim, který preferujete. Já bych rád jezdil v tom režimu Range, protože mě nějak neomezuje, když má kickdown, takže v tom bych chtěl já jezdit. Ale to mám velkou výtku, že si to já jako uživatel nemůžu defaultně nakonfigurovat. Zde vždycky po boku máme tři tlačítka, kdy si můžeme to menu, ve kterém zrovna jsme, ještě dále ladit, takže tady máme třeba maximální rychlost v tom režimu range nastavení vozidla. To je poměrně jako jednoduché, srozumitelné, není to přeinženýrované, ten systém je fajn, mohl by být o něco rychlejší. Je pár let za tu špičkou, kterou dneska nabízí Mercedes a Tesla, tak tam to Porsche ještě není a chápu, že v zásadě počkali s nastoupením elektrického Macanu o rok později, protože potřebují na tom softwaru pracovat. Je to systém, který by měl v tuto chvíli být aktualizován přes internet, over the air, čímž to pádem by měl doznat další zlepšení v průběhu měsíců a let. A i věřím, že se to tak stane, že bude naslouchat té zpětné vazby od zákazníků a bude například to, že já chci mít svůj defaultní režim jízdní, takže to bude doplňovat. A ještě se pojďme podívat na mobilní aplikaci. Já ji nemám nainstalovanou, ale zde je tedy demo. Vidíme, že se můžeme podívat, v jakém stavu vůz je. Můžeme se podívat i na věci typu servisní intervaly, dojezd. Můžeme si spustit, vypnout, máme zde funkce, že? Nabíjení, můžeme se pustit klimatizaci, můžeme si například vyhledat destinaci a poslat si ji do vozu, včetně plánování trasy, respektive se můžeme vyhledat, kde ten vůz je, když jsme ho zaparkovali v nějakém neznámém městě, aby jsme se k němu mobilem nechali donavigovat. A můžeme tady další jako věci, které Porsche nabízí, a nastavit si svoje ID. Pojďme si společně okomentovat design. Nádherné auto, podle mě jeden z nejhezčích elektromobilů, které dneska na trhu jsou. Pro mě osobně je nejhezčí, který na tom trhu je. Určitě Tesla Model S, Mercedes EQS, EQE, respektive Audi e-tron, GT, jsou taky nádherná auta, ale každý, že jo, má ten vkus trochu jinak. Mně se líbí, jak krásně to prostě ctí tu historii těch Porsche tvarů. Fakt se to z mého pohledu povedlo. Já jsem se do toho auta zamiloval, už když jsem ho viděl ve Frankfurtu v roce 2019, když byl tehdy ve světové premiéře představen. Hodně bych měl velké dilema, kdybych se měl pro Taycan rozhodovat, jestli bych šel do téhleté krátké verze, která má svoji výhodu v aerodynamice, tu si dále popíšeme. Nižší hlučnost zezadu od motoru a i nižší spotřebu, ale zároveň má méně místa vzadu oproti té verzi Cross Turismo nebo Sport Turismo. Takže hodně bych měl dilema, jestli pro kterou verzi se rozhodovat, které mají zase ty nevýhody, že mají více prostoru, přístupnější kufr, ale zase mají o kapku horší aerodynamiku a ten design je odlišný, ale zároveň
vlastně, když se dívám na ty vozy zezadu, tak mi přijdou oba dva nádherné. Je to kus limuzíny, je dlouhá 496 cm, je to ale auto, které je hodně nízké, 138 cm, na sedan široké je 214 cm a světlá výška je pouze 13 cm. To znamená, že je na snadě volit podvozek, který má to adaptivitu, to znamená, že si ho můžete zvednout, respektive naopak on si může sednout, když jede ve vyšších rychlostech a snížit tak svůj aerodynamický odpor na CXCD 0,22 na té dálnici, když si to auto sedne. Když je tady na těch pružinách ocelových, tak to CX je 0,24. Ten, co to znamená? Ten vůz má čelní plochu, kdybychom ho v tom nejširším místě rozřízli, tak má čelní plochu přes 2 metry čtvereční, ale tuším 2,5 metru čtverečních, ale díky tomu koeficientu toho obtoku aerodynamického, tak potom ten, kdyby to byla kostka, tak ta má potom plochu pouze 0,5 metru čtverečního. To znamená, to je ten faktický odpor vzduchu. Co všechno Porsche dělalo? Porsche nejdříve testovalo ten model elektronicky, to znamená na počítači, že simulovali tunel, respektive ten vůz. Potom si udělali maketu, která byla 1:3 a asi 900 hodin to optimalizovali v těch větrných tunelech a následně ještě 1500 hodin ten vůz optimalizovali jako takový v těch tunelech. Co je zásadní, že jo, tady vidíme ten kapkovitý tvar sám o sobě, design. Zde máme aktivní řízení průchodu k výměníkům vzduchu, chladičům po dvou stranách, kdy ty se zavírají, otvírají. Na jedné straně se nám chladí klimatizace, to znamená kabina, a na druhé straně, já teďka nevím, která je která, na druhé straně se nám potom je samostatný výměník, který je pro chlazení toho akumulátoru, respektive silové elektroniky a toho motoru. Zde vidíme v angličtině air curtain, takový vzduchový závěs, který nám vlastně snižuje aerodynamický odpor tady u předních kol, jejich vztlak. A v případě, že zde máme nabíjecí port, tady ten manuálně otvíraný, a ne ten takový ten, který pohladíte, on vám sjede dovnitř, tak vy tady potom máme taková žábra, kde opět nám tady prochází vzduch, může proudit ten vzduch tady kolem dveří. A to znamená, zase to optimalizuje aerodynamiku. Kliky, pokud jsem ve voze, tak se nám zatáhnou, schovají. Jinak musím říct, že zde je tedy za příplatek za 30 000 korun systém automatického otvírání a zavírání, ale nepřišel mi úplně spolehlivý. Jo, já třeba teďka, proč vlastně, když ten klíč mám v kapse, tak proč nemůžu to auto teďka otevřít? Jo, proč mi, jo, teď můžu otevřít tady vzadu, ale vepředu jsem ho otevřít nemohl, nevím, co dělám špatně, jestli tam něco se mám učit, jak se to dělá. Jo, teď zase, jo, už, dobře, teď to jde. Tak to je takový ten fenomén natáčení, že když natáčíte, tak už to jde. Tak je to správně. Tak, přední kola, vidíme, že máme brzdy, které jsou chlazené, 360 mm, mají průměr, u Porsche Taycan Turbo S mají pak 420 mm. Zde tedy jsou ty základní pneumatiky, vidíme zimní Pirelli, které jsou optimalizované pro elektromobily. Máme je 245x45 20. V případě toho předního obutí, tady vidíme nápis LET, nebo co to je, tak to je, znamená, že to je pro pneumatika už optimalizovaná pro elektromobily. Vzadu zase vidíme tady nápis LET. A vzadu je to potom rozměr, který je širší, jsou to přece takové papuče, 285x40R20. Já bych si asi vystačil s 19-kami. Je toho vzduchu v těch pneumatikách poměrně hodně, to svezení je teda mimořádně komfortní, jak už jsem říkal.
vzadu nejenom ta silueta, ale zde máme ve třech úrovních se nám zvedá tady ten spoiler. Zase je to pro optimalizaci aerodynamiky. A tady máme obrovský, jako široký difuzor, který zase nám tady vlastně ze spodu vytváří otrhovou hranu a ze spodu je celý ten vůz jako přísně zakrytován, tak aby zase ta aerodynamika byla co nejlepší. Takže v zásadě ve své době to byl nejaerodynamičtější, když byl uveden na trh elektromobil sériově vyráběný, nebo vůbec automobil sériově vyráběný. Pak přišla Tesla Model S, má 0,21 to CX, CD a v případě modelu EQS je to 0,2. Pokud jde o bezpečnost, tak auto má ve standardu 8 airbagů a má je samozřejmě vybaveno nejmodernějšími asistenčními systémy a prevencí. Tady vidíme, že radar prevencí kolize, to znamená získalo 5 hvězdíček podle Euro NCAP. Vzhledem k absenci výfuku spalovacího motoru nemá tenhle ten vůz od prvního kilometru žádné lokální emise, respektive úplně minimum těch lokálních emisí z otěru pneumatik a v podstatě téměř jako neznatelného otěru brzd, protože i silně brzdí rekuperačně. A zároveň znatelně méně zatěžuje své okolí hlukem ve srovnání se spalovacím vozem. A z pohledu makroemisí, emisí energie, respektive CO2 ekvivalentu, které byly potřeba na to, aby jsme to auto vyrobili, pak ho nabíjeli a pak ho taky jednou zrecyklovali, tak tenhle ten vůz vzhledem ke velikosti svého akumulátoru potřebuje urazit zhruba 90 000 km v kontextu současného českého energetického mixu, jak vyrábíme elektřinu, aby se dostal do bodu zvratu, kdy je pak už po zbytek života ekologičtější než obdobně velký vůz spalovací. A pokliže nabíjíte to auto ze sluníčka, ze soláru, doma nebo v práci, pokud ale máte na Taycan, tak patrně máte rodinný dům a patrně už na něm tu fotovoltaiku máte nebo brzy mít budete, tak si ten ekologický bod zvratu snížíte ještě zhruba o 30%. A vy zároveň si můžete čistou energii nakupovat. Čistá energie putuje do těch nabíjecích stanic a můžete si zvolit, že ji nakupujete doma nebo v práci. Základní verze Porsche Taycanu stojí 2 276 000 korun a tak jako u většiny luxusních výrobců, jako u Audi, u Mercedesu nebo BMW, tak i zde si za spoustu věcí, které byste považovali možná v téhle cenové kategorii za samozřejmé, tak zde si za ně musíte připlácet. Vy sice máte luxusní vůz, ale v podstatě za většinu těch prvků toho luxusu. Otázka, jestli vůbec to dneska se na to považuje za luxus, řekneme si dále, tak si za to musíte připlatit. Na auto je standardní 2letá záruka, lze si dokoupit záruku až na 15 let stáří vozidla. Na akumulátor je 8 let nebo 160 000 km podle toho, co nastane dříve záruka. A servisní intervaly jsou 2 roky nebo 30 000 km. Servisní práce budou stát zdaní něco kolem 4 000 Kč za hodinu. A teď pojďme se podívat na ty příplatky. Ta metalická barva, tahle ta tmavě modrá, tak ta je za příplatek 60 000 Kč. Pokud byste chtěli samozřejmě sedačky, za ty můžete dát jako teda za potahy na sedačkách, tohle je standardní výbava. Pokud byste chtěli, že jo, víc kůže a tak dál, tak můžete hodně přes 100 000 Kč si připlatit. Pokud byste chtěli sedadla, tohle jsou sedadla, která mají v 8 směrech, se můžou seřizovat. Pokud byste chtěli sedadla, která mají bederní opěrky, což já bych vlastně asi jako v autě potřeboval, tak je to 40 000 Kč příplatek. Když chcete pětimístné provedení, tak je to 13 000 Kč příplatek. Pokud chcete elektricky sklopná zrcátka, tak je to 8 000 Kč příplatek, což už je dneska dost standard, což stejně tak, když chcete automatické stmívání toho vnitřního i vnějších zpětných zrcátek, tak je to zase 11 000 Kč příplatek. Zase věc, kterou už bych si myslel, že by Porsche mohlo mít ve standardu. Pokud chcete adaptivní podvozek, vzduchové pružení, tak je to 60 000 Kč. Pokud chcete paket chrono, kdy tady máte budík, hodin a mimo jiné, tady máte kolečko, který můžete nastavovat i jízdní režimy, a tak je to 31 000 Kč. Pokud chcete posilovač řízení plus, který v tomto voze je, tak je to necelých 8 000 Kč.
ta kola 20-palcová, která jsou na tom voze, tak je to příplatek 20 000 korun. Za 19-palcová kola, trošku hezčí než ty základní, tak je to 31 000 korun. Pokud byste chtěli panoramatickou střechu, tak je to za 45 000 korun. Proč byste chtěli panoramatickou střechu? Protože bez ní nemůžete mít střešní nosiče, které sami o sobě stojí nějakých 14 000 korun. Pokud byste chtěli koberečky zimní, tak je to 5 000 korun. Tepelné čerpadlo, docela vlastně rozumná cena, 24 000 korun. Pokud chcete tu větší baterii, tak je to 158 000 korun. A pokud byste chtěli vyhřívání volantu, 7 000 korun, vyhřívaná sedadla vpředu i vzadu, 24 000 korun. A pokud byste chtěli ambientní osvětlení, tak je to 11 000 korun. To znamená, vy snadno, že tepelné čerpadlo, akumulátor, sám o sobě máte vlastně téměř 200 000 korun příplatek a ty další věci se snadno vyšplhají někde k 500 000. To znamená, že z auta a potom rázem máte cenu 2,8 milionu korun. Pokud byste chtěli sadu kol obutých na zimu, tak je to dalších 150 000 korun. Tak to je vše, přátelé. Děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. To byl v vozovkách lidový Porsche Taycan. Co na něj říkáte? Pro mě osobně nádherné auto, já bych si určitě vystačil se zadokolkou. Pro mě je Taycan srdcovka, protože to vedle toho designu, který se mnou silně rezonuje, tak je to i auto, které má úplně ultimátní jízdní vlastnosti. To je prostě taková radost se v tom autě svést a zároveň vlastně je dostatečně praktické na to, aby i pro nás jako pětičlennou rodinu mohlo plnit funkci hlavního a v podstatě i jako primárního, v podstatě i jediného auta v rodině. Já jsem přemýšlel nad tím, co to ve mně, jakou emoci nebo pocity to auto ve mně vyvolává. A já mám třeba rád, když jedu na lyžích, černá sjezdovka, volná, jedu rychle a je to pro mě takové silné napojení na tu matku přírodu, kdy si užívám jako zdolávání toho živlu, toho obrovského sklonu, té rychlosti na těch lyžích. Tak tady si zase já užívám to, já vždycky, když sednu do Taycanu, tak mi naskakuje husí kůže, mám takový pocit, jak v Avataru, ta oháňka, že se spojím s tím strojem, který je tady pro mě, aby mě bezpečně a zábavně prostě převážel a včetně té posádky a je to pro mě takový silný zážitek s tím autem jezdit. Jsem Jan Staněk a rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Mějte krásný energický den.